Super. Nikdo nečekal, že to dopadne až takhle jednoznačně, co se zápasu týče, ale tím líp pro nás. Budeme mít víc času na odpočinek, protože ta série opravdu byla výživná a budeme se chystat na další zápasy. Dal jsem góly, na který jsem čekal strašně dlouho a zároveň strašná hloupost na konci druhé třetiny. Víc k tomu nemám co říct. To vyloučení. A tak já bych to netvrdil, že jsme si něco vrátili, prostě jsme hráli jako tým a to, že to dneska padlo na mě, tak fajn, bude se mít o čem psát, že někdo dal hat-trick, ale furt bych to viděl jako výkon Komety. K tomu není moc to říct, tak prostě už je taková ta otřepaná fráze, že playoff je jiná soutěž a tady se to potvrdilo. My jsme se zvedli už ty tři zápasy před koncem, že jsme opravdu začali hrát to, co jsme chtěli takticky. Už nebylo kam uhnout, že jo, no a jak je vidět, tak důležitý zápasy nám svědčí a dokážeme je urvat. Takže hlavní příčinou toho, že jsme vyhráli, byla prostě opravdu ta týmovost a to, že jsme dělali to, co jsme měli.